Tak zápas to nebyl vůbec lehký, vlastně Kovalík hrál dneska výborně, přehrával mě, ale já jsem zase čekal na tu chvilku, kdy on poleví a já zapnu do toho. A naštěstí ten se to vlastně ta chvilka přišla a vlastně tím jsem ten zápas asi zlomil. Tak jsem samozřejmě rád, že tam asi budu, jak říkáte, ale určitě to pro mě neznamená nic, protože chci se dostat výš a výš, ale je to pro mě určitě nějaký zásadní bod, který jsem splnil a jsem rád, že tam jsem, ale určitě to není pro mě nějaký konec. Tak já jsem každopádně rád, že můžu tady v Praze hrát finále před domácím publikem, které je tady skvělé, které nádherně fandí, takže bych chtěl tímhle poděkovat těm fanouškům a jsem každopádně rád, že tady bude to finále zítra a těším se na něho. Mění se nějak tím, že jste v té první stovce vaše plány? Myslím tím do budoucna, že byste třeba jezdil na jiný turnaj? Tak já už jsem ty své plány říkal, nevím jestli vám nebo novinářům, ale já bych chtěl každopádně teď do budoucna mixovat ATP turnaje s challengerama, takže každopádně tohle je můj plán to více mixovat. Jasně, takže a teď co nejblíž, pojedete nějakou trávu nebo bude tam tu? Já ještě jedu do Popradu na Challenger tady po tomhle a potom jedu přímo na Kvaldu Wimbledonu, takže já to beru z hurta a jedu přímo na tu trávu. Jasně, dneska kdybyste měl popsat, kdy jste začal třeba věřit, že by to opravdu mohlo vyjít po tom prvním setu? Tak jak si říká, tenis hraje do posledního míčku, když ten poslední míček, ten matchball, ten soupeř nepromění, tak ještě není konec, takže já jsem stále doufal, nebo stále jsem bojoval, chtěl jsem být kouslej a stále se soustředit na to, že mi tu šanci dá a jsem rád, že jsem tu šanci vlastně dostal, nebo že jsem to využil a že jsem vyhrál. V druhém setu jste na ten break ale čekal docela dlouho, i když jste tam měl těch šancí několik, ale vždycky jste sem jako tak pro sebe něco klel, vyčítal jste si něco, můžete, co se tak tenistovi hodí hlavou v takovouhle chvíli? Tak měl jsem do resetu nějakých 4 na 5 breakballů a vždycky jsem dostal servis do forehandu, takže já jsem to vždycky čekal, vždycky tam něco se pokazilo, takže byl jsem z toho takový trošku jako ne nešťastný, ale zklamaný, že jsem to viděl, kam to jde, měl jsem to na té rakety, ale vždycky to nějak ulítlo nebo něco, ale teď už to je každopádně asi jedno.